Mám pro vás žhavo novinku. Jedeme. Tak už jsme tady. Pojďme se spolu podívat. Právě se nacházíme ve dvoupatrovém rodinném domě o dispozici 5+1 s garáží a prostornou zahradou za domem. Nacházíme se v zámecké obci Jaroměřice nad Rokytnou, která vás uchvátí svým krásným prostředím a dobrou občanskou vybaveností. Zahrada o velikosti 171 metrů čtverečních vám poskytne dostatečné soukromí pro váš odpočinek nebo divoké dovádění vašich ratolestí. Jmenuji se Jakub Smolík a jsem tady pro vás.